Si a Barmana, dáme čete super? Jo, no tak to ještě, tak začneme jinak. Dobrý večer posádky, ahoj. Jo, to už bylo dobrý, to už bylo lepší. Takže, jak začneme? Děkujeme Neptunovi, že nám seslal tak pěkný počasí, že foukalo a všechny rozdíšky jste dojeli. Děkujeme našemu patronu Šampaň.cz, od kterého máme šampaňské a ceny pro vítěze. Děkujeme všem, co jste přijeli, děkuji svému týmu, který to tady pomohl zorganizovat. Takže Corinthia klub je nejlepší. Ano. Bezva. A vy jste samozřejmě taky nejlepší a všechny vás mám ráda, což na mě je vidět určitě. A přijdeme k vyhodnocení a organizujeme.